Ahoj, děti. Tak pojďme se dnes podívat na stranu 29, nadepsanou C4, a začneme prvním cvičením. Otvírám a vy čtete zadání, které je krátké, přečetli jste. Správně. Počítej. Tak budeme postupně odečítat, a tady se dívám, že to. Dvoje odčítání je nahrazeno jedním. No, podíváme se na animaci. Kterým příkladem začínáme? Tím ze cvičení. Mhm, vypadá to tak. 12 minus 2 minus 1 a znázorníme si to na dopočítadle. Takže 12, necháme si tady 12 čtverečků... A Matýsek nám ukazuje na dvanáctku. Teďka dopočítáme do deseti. Desítka se nám tady ukázala tím, že odečteme dvě. Takže 12 minus dvě. Dvě jsme zakryli. Rovná se deset. Ale ještě dál musíme počítat. Ještě ubereme. Čili zakryjeme jedno políčko. Protože tady bylo minus 1. Takže 12 minus 2 minus 1 rovná se, co pak se mi sem vejde. No, teď je to tady napsáno. 9. Krásně se sem vešel devítkový pásek a sem zapíšeme devítku jako výsledek. To ale není konec. Tady je další příklad, který nám vznikne, když tyhle ty dva pásky nahradíme jedním páskem. Prostě to nebude minus 2, minus 1, ale bude to najednou minus 3. Takže 12 minus 3. No ale co se stalo? No tady vlastně nic. Tady zůstal ten samý pásek, takže 12 minus 3, ano, teď se nám to ukázalo, rovná se znovu 9. A tu devítku napíšeme. No a objevili jsme nový příklad. 12 minus 3 rovná se 9. Tak podíváme se zpátky do cvičení, protože tohle si myslím jako ukázka stačilo. 12 minus 2 rovná se 10, minus 1 rovná se 9. Tak a teďka tohle odečteme na jednou. Místo dvojkového a jedničkového pásku tam prostě dáme na jednou trojkový. 12 minus 3 No a výsledek je úplně stejný, 9. Tak tohle jsme dělali na animaci, ještě jsme si to zopakovali. Další příklad ještě společně, ale zkusíme bez dopočítatla. Jo? 12 minus 2 rovná se 10, napíšu si to tady radši, minus 3 rovná se 7. Tak a teďka Tyhle dva pásky nahradíme jedním odečtením. 12 minus 5. No, ale vy už víte výsledek. Ano, rovná se 7. Takže máme objevený další příklad, který není špatné si zapamatovat. 12 minus 5 rovná se 7. Tak, a vy v tom objevování nových příkladů budete pokračovat. Prosím, přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jdem na to řešení. Trošku si to dostáhneme, abychom to viděli celé. Výborně, takže tohle jsme vypočítali. To máme tady. To jsme také vypočítali, a teď jste dál objevovali. 12 minus 2 rovná se 10, minus 4 rovná se 6. A tady jste nahradili a vznikl vám, vám příklad 12 minus 6 rovná se 6. Máte? Fajn. 12 minus 2 rovná se 10, minus 5 rovná se. A teďka, nový příklad. 12 minus 7 rovná se 5. Máte? Skvělé. 12 minus 2 rovná se 10. Minus 6 rovná se 4. A nahradíme a odečteme na jednou. 12 minus 8 rovná se 4. Tak a ještě další sloupeček. 12 minus 2 rovná se 10. Minus 7 rovná se 3. Najednou odečteme 12 minus 9 rovná se 3. A poslední příklad: 12 minus 2 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. Najednou 12 minus 4 rovná se 8. Tak jaké jsou ty nové příklady? 12 minus 3 rovná se 9, 12 minus 5 rovná se 7, 12 minus 6 rovná se 6. 12 minus 7 rovná se 5, 12 minus 8 rovná se 4, 12 minus 9 rovná se 3 a 12 minus 4 rovná se 8. Kdybyste si je zapamatovali, to by nebylo špatný.